Ty jsi babička, vy? Ano, jsem babička. Dvě vnučičky. No. A vyprávěj vnučičky ve škole, co dělá babička? No, vnučička, ta jedna vnučička už skákala z letadla, to bylo takový hezký. No. No, a to bylo zajímavé, protože v jedné výsadce skočila babička, to jsem já, maminka, to je moje dcera, vnučička, a vnučička skočila teda tandem, to je takový trapný, ale protože jí bylo 7 a skočila to s mým přítelem, s Emilem, takže můj přítel si přicvak vnučku, protože my jsme chtěli všichni do toho letadla, kdo by dole hlídal, že jo, tak prostě on si přicvak, no a...